Ahoj, v tomhle videu bych vám chtěla ukázat, jak to vypadá na hotelu Melia v Levelu, který je ve Vietnamu. Tak teď vám ukážu, jak vypadá jedna vilka, která je pro 6 lidí a každý pokoj má svoji koupelnu. Tak tady máme bazén. A takhle vypadá pláž. Večer tady bývají vlny, ale jinak je to moře čisté a teplé. A vlastně ten, kdo má ten level, tak může chodit i tam, kde to pro ty, co ten level nemají. A protože je tenhle hotel hrozně velký, tak se tady jezdí ťuk-ťukem, když chcete jít třeba na večeři nebo chcete jet na pokoj. Kde je level recepce? Tak teď jdeme na večeři. Từ Hạ Long huyền ảo đã vô trong đêm, đồng bằng sông Cửu Long nước chảy mênh mông, Hà Nội cổ kính hồng hương xanh biếc, Sài Gòn sôi động tiếng xe vang cả lòng. Việt Nam quê hương rực rỡ sắc màu, từ núi rừng đến biển cả bao la, mỗi con đường, mỗi câu chuyện. A každý večer je na hotelu nějaký program. Việt Nam, miền đất của lòng nhân ái, từ cánh đồng lúa đến rừng tràm xanh, mỗi làng, mỗi dòng sông là nơi tâm hồn ta luôn hướng về. Ve Vietnamu je také plno krásných míst, které můžete navštívit, a pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr.